Tato krátká lekce je zaměřená na posílení celého těla. Důležitým aspektem je doprovázet pohyb dechem pro efektivní výsledek. Žádné speciální pomůcky nepotřebujete, stačí podložka. A než se pustíme do lekce, chci vás pozvat na jogový pobyt se mnou, který proběhne již na konci června na Vysočině. Kromě praxe jogy nás čeká i krásná příroda a fajn ubytování. Mrkněte do odkazu v prvním komentáři pod videem. Pokud se neznáme, jmenuji se Katka a provedu tě dnešní jogou. Na tomto kanále najdete spoustu lekcí jógy a meditací, takže je dobrý nápad odebírat. Stačí zmáčknout tlačítko odebírat a ten zvoneček hned vedle, ať víte, když vyjde nové video. Nachystejte si, co potřebujete a pojďme začít cvičit. Zůstaňte v pozici na sedacích kostech, zavřete si jenom na chvíli oči. Uvolněte ramena směrem dolů, bříško, hrudník vtáhněte dovnitř. Jak já vždycky říkám, belly in, bříško dovnitř, shoulders down, to znamená ramena dolů, straight your spine up, vytahujte páteř směrem nahoru, breathe in and out. Dýchejte, nádech, výdech. Pozorujte svůj dech. A toto krátké cvičení můžete využívat během celého dne, každou minutu. Bříško dovnitř, ramena od uší, stáhnout dolů, vytahovat páteř směrem nahoru za korunou hlavy, hluboký nádech, hluboký výdech. Tak, ještě jednou hluboký nádech, vytahujte dech směrem nahoru a výdech, pomaličku promrkávejte, otevřete oči. Tak, s nádechem pojďte vynést obě paže směrem nahoru nad hlavu, ramena od uší, břicho, hrudník vtáhněte dovnitř. Hluboký nádech. A s výdechem položíme levou ruku na podložku a pravou táhneme diagonálně směrem do úklonu. Nádech. A s výdechem pojďme klesnout ještě níže a s nádechem vyneseme nahoru. To samé pojďme na druhou stranu. Nádech, levá ruka nahoru. S výdechem klesneme směrem dolů diagonálně. Se ukloníme, nádech a s výdechem klesneme ještě níž a s dalším nádechem vyneseme nahoru. Dejte si svoje dlaně za vaše sedací kosti, s nádechem vytahujte svůj trup nahoru, břicho vtahujte dovnitř a s výdechem pojďme klesnout dolů. Tak, dáme kolena k sobě. Pojďte na všechny 4, zavnímejte svoje dlaně pod rameny, kolena pod vašimi boky. Břicho, hrudník vtáhněte dovnitř. Zkuste ramena stáhnout tak, jako kdyby jamky chtěly koukat na sebe. Mírně pokrčte vaše lokty. A jdeme s nádechem, otevřete hrudník. Výdech, vyhrbíme. Nádech, otevřete hrudník. Výdech, vyhrbíme. Zkuste držet aktivní vaše stehna. Jako kdybyste mezi stehny drželi určitý předmět. Nádech. A výdech. S dalším nádechem se pojďme vrátit na všechny 4. Přetočte špičky od chodidel a vytáhněte prvního psa hlavou dolů. Hluboký nádech, hluboký výdech. Dýchejte zhluboka. Zkuste vnímat aktivaci vašich dolních končetin. Zatlačte svoje paty do podložky. A i svoje dlaně. Nádech. Ještě víc vytahujte sedací kosti nahoru.
A výdech. S nádechem se podívejte před sebe jedním krokem nebo jedním skokem. Několika kroky jedním skokem dojdete k vašim dlaním rovný předklon. Klidně si dejte svoje dlaně buď na holeně nebo na hýždě, pokud nedosáhnete špičkama prstů na podložku. Hluboký nádech a s výdechem jdeme do hlubokého předklonu. Klidně můžete mít pokrčené nohy, je to naprosto v pořádku, jenom vnímejte, že se jako kdyby vaše bříško opřelo o vaše stehna. Nádech, výdech. S příštím nádechem znovu vytáhneme rovný předklon. Tentokrát držíme prsty na podložce, takže pokrčte svoje kolena. S výdechem dáme dlaně na podložku, odkročíme pravou nožkou směrem za sebe. Dáme pravé koleno na podložku a s nádechem vytahujme celý trup nahoru. Nádech, výdech. Ještě jednou. Nádech, břicho, hrudník vtáhněte dovnitř. Ramena od uší. Ještě jednou nádech a s výdechem klesneme dolů. Pojďme přetočit špičku pravé nohy, vytáhnout koleno směrem nahoru. Nádech, jdeme do pozice bojovníka číslo 3. Nádech, výdech, dýchejte zhluboka. Břicho vtáhněte dovnitř. Vytahujte co nejvíc to jde. Hluboký nádech, hluboký výdech. S výdechem otevřeme bojovník číslo 2. Se malinko posunu. Nádech, výdech. Zatlačte svoje stehna, svoje dolní končetiny směrem do podložky. Chodidla do podložky. Nádech, výdech. Vnímejte určitou stabilitu. Ještě jeden nádech a s výdechem přetočíme zpátky. Bojovník číslo 3. Vytáhneme mírný záklon. S výdechem dáme dlaně na podložku a pojďme do bojovníka číslo 3 na jedné noze. Nádech, přejdeme váhou dopředu a vytahujeme směrem nahoru nožku. Mějte klidně vaše ruce na podložce. Nádech, výdech, břicho, hrudník vtáhněte dovnitř. Pozor, ať se neotvírá vaše pánev. Ta zůstává v rovině. A pojďme s výdechem, pokrčíme jedno koleno, druhé koleno. Nádech, napneme. Výdech, nádech. Naposledy výdech a nádech. S výdechem pojďme pomaličku klesnout zpátky dolů, dáme dlaně na podložku, odkročíme levou nohu směrem dozadu, pozice prkno. Výdech, tady máme trávu. S nádechem. Pozice pes hlavou nahoru. Výdech. Pes hlavou dolů. Hluboký nádech, hluboký výdech. Pojďme přichystat levou nožku a přikročíme s levou nohou směrem dopředu. Dejte si koleno na podložku. Obejměte svoje levé koleno a s výdechem přetočíme směrem doleva. Nádech, výdech. Můžete vnímat, že vaše nožka, že vaše tříslo je teďka mnohem flexibilnější. Ještě jeden nádech a výdech, vrátíme zpátky. Tentokrát vytáhneme koleno pravé nahoru a přikročíme směrem dopředu pravou nožku k levé. Nádech, rovný předklon. Výdech, kulatý. S nádechem pojďme znovu rovný předklon. Pokrčíme kolena, dáme dlaně na podložku a odkročíme levou nožku směrem za nás. Tak, koleno na podložku. Nádech, vytáhněte svoje paže nahoru. Břicho, hrudník vtáhněte dovnitř. Hluboký nádech, hluboký výdech. Dýchejte. Bříško vtahujte dovnitř.
Celý ten pupík vytahujte za korunou hlavy, jako kdyby vás někdo tahal za vlasy. Ramena od uší a tlačte chodidlo do podložky. Nádech. Výdech. Dýchejte zhluboka. Nádech. A s výdechem pojďme klesnout dolů. Přitočíme špičku levé nožky, vytáhneme koleno, zaktivníme pánevní dno a vytáhneme pozice bojovníka číslo 3. Nádech. Výdech. Vnímejte tuto pozici. Vnímejte, co se ve vás odehrává. S dalším nádechem pojďme otevřít bojovník číslo 2. Vaše paty jsou v jedné linii a zadní nožka je v 90 stupních. Nádech, výdech. Dívejte se za rukou před sebou. A ještě jeden nádech. Výdech. Naposledy. A s výdechem pojďme zpátky. Vytáhnout bojovníka číslo 3, mírný záklon. A s výdechem pojďme klesnout směrem dolů. A tentokrát vaše nožka půjde směrem dopředu. Takže přeneste váhu na přední nožku a pojďme do bojovníka číslo 3 na jedné nožce. Hluboký nádech, hluboký výdech. Vaše stojná noha je mírně pokrčená. A pojďme výdech, koleno ke koleni. Nádech, vytáhněte se. Výdech, koleno ke koleni. Nádech, ještě jednou se vytáhneme. Naposledy výdech, koleno ke koleni, nádech. A s výdechem pojďme pomaličku zpátky. Uvolníme do hlubokého předklonu. Nádech, rovný předklon. Výdech, dlaně na podložku. Odkročíme. Levá, pravá dozadu. Pozice prkna. S výdechem čaturanga. Nádech, pes hlavou nahoru. Výdech, pes hlavou dolů. Nachystáme si naší pravou nožku a vyneseme znovu směrem dopředu. Koleno na podložku, obejmeme pravou nohu a s výdechem pojďme se vytočit směrem doprava. Hluboký nádech, hluboký výdech. Ty krásně bzučí příroda. Tak si to užijte. A s výdechem pojďme zpátky. Tak, přetočíme zadní nožku, vytáhneme pravou k levé. Nádech, výdech čaturanga. Nádech, pes hlavou nahoru. Výdech, pes hlavou dolů. Pojďme 2 krokama do poloviny cesty k vašim dlaním. Dosedneme na sedací kosti. A ještě malinko zaktivníme naše bříško. Tak, vnímejte, že pánevní dno je aktivní, najděte si prostor mezi sedacíma kostma a vaší kostrčí, takže trošičku to vyneseme dopředu. S nádechem pojďme nožky nahoru. Ruce můžete mít buď zádu za sebou, nebo před sebou, nebo ve vzduchu. Tak, já si tady musím trošičku najít pozici a jdeme na to. 1, 2, otvírejte hrudník. 3, 4, 5, nepokládejte, zkuste dopnout nožky. 1, 2, 3, 4, 5. Chytněte se tam, kde můžete a vytáhněte ještě víc. 1. Vidíte, že já dneska taky hledám balans. 2, 3, 4 a 5. Uvolníme.
Uvolněte směrem dopředu. Položte svoji hlavu na podložku. Hluboký nádech, hluboký výdech. Dalším nádechem se pojďme pomaličku narovnat. Tak, dáme svoje nožky před sebe. Nádech vytáhneme a s výdechem obratel po obratli dolehneme. Uvolníme dolní končetiny. Uvolněte paže. Hluboký nádech, hluboký výdech. Uvolněte celé tělo do podložky. Zkuste zpomalit svůj dech. Ještě jeden nádech. A výdech. Naposledy nádech. A výdech. S příštím nádechem pojďme opět přicházet sami k sobě. Začít hýbat prstama u nohou, u rukou. Možná zakroužit zápěstím nebo kotníkem. Pokrčíme jednu nožku, druhou nožku. Pojďme rovnou přetočit na jeden bok. Zatlačíme dlaň do podložky, s nádechem se vyneseme směrem nahoru. Najděte si svůj pohodlný set. Uvolněte svoje dlaně na kolena. Nádech, výdech. Spojte svoje dlaně před hrudníkem. Poděkujte sami sobě i svému tělu za dnešní praxi. Vnímejte energii ve vašem těle, teplo ve vašem těle. Nádech a s výdechem pomaličku promrkávejte do prostoru. A já vám moc krát děkuji za dnešní lekci. Namaste. A nezapomeňte, hluboký nádech, hluboký výdech. A nezapomeňte, bříško dovnitř, ramena směrem dolů, vytahujte páteř směrem nahoru, hluboký nádech, hluboký výdech. Namaste.